啊？Smite? A vyfarmí Maeve účkem ještě. To je jungler, pohledání. To je ono. Je to roba boys. V jungli musíte chodit přes mrtvoly prostě, ale tam to jinak nejde, kámo. Brášku, založili jsme nový kanál, kde nalezneš stará, ale i nová lore videa. Neváhej a dávej odběr. Ty, jdeš hrát dále, nebo čekáš lubí? Hej, budu koukat na klienta teďka. Dneska budeme koukat na klienta. Tak to říkáme, že vole, minulou hru zalí se nás a měl 20, 1, 10. 20 ku 1 ku 10 a dostal jsem jeden honor. To musíš mít asi, já nevím, takže asi musíš mít 50, 0, 100. 50, 0, 100 musíš mít skóre, abys dostal 4 honory. No, co zahráme teďka? Musíme fiddla a máme hodně AD damage. A zahral bych to asi, ale nevím, co se na to hraje. Electrocute asi. A nevím, jaký clear se na to chodí. Chtěl bys tuto season čal? Nevím, je mi to jedno. Upozorňuji, že tohoto čempa absolutně neumím, vole, takže. Vy se mi nesmějte, vy zmrdy. Ok, teď musím najít ten správný G-spot. Abych mohl dávat tohle i tohle najednou. Což zase určitě poseru. A nebo neposeru. Ok, tady je ten G-spot asi. Mej Ramuse. Tak to je dobrý, ne? Než za fiddla. Undercover Weep. Myslíte, že ho dám? Jsem naložil, no. Fiddle docela nakládá před Česku. A někdo říká, že je dobrý nechat vyhrávat mladší sourozence? Ty vole, nikdy, vole. Rozdrtit ve všem, ať nemá vysoký frňák. Když budeš ještě mlátit, tak ho připravíš na krutý život. Ty vole. To si budeme jako sourozenci se mlátit docela, že? A kdo říká, že ne, tak kecá. Tak pojď ty kurvo. Já ti mám dávat kombo vždycky fear, V a až mi utíká, tak dá vždycky Ečku na doražení, ne? Nebo tak nějak se to dělá? Jaký je to kombičko? No, to budou free genky teďka už, vole. Ha? Hulu? Aha, nějaký help? Tady někdo někde? Si ho zabij, kámo, no. Nebo si ho zabijte týmově třeba. Je mi to jedno, doufám, že mám assist, vole. Dobrý. Easy, ne? To byla drahá várda pro Lulu, ani ji nezískala, no. Se vyplatí, kámo. Proč když vidíš, že jsem semka hodil pink wardu před sekundou, tak ji nemůžeš jít clearnout, ne? Proti fiddlovi přece snad. Co si jako honil hlavou, když jsem ji tam hodil a ona proto instantně šla pro tu wardu. Když tady ten bot byl na botu. Counter jungling do fiddla, ale. A? Smite? A vyfarmí Maeve účkem ještě. To je jungler, pohledání. To je ono. Je to roba boys. V jungli musíte chodit přes mrtvoly prostě, ale tam to jinak nejde, kámo. God gamer. Se vygod gameroval tady tu situaci, no. To není dobře. A silence. OK. To je dobrý, že ho můžu večkovat i v tom půlu. No, nevím, asi zabijem tohohle hnupa, no. Jsem mundu je level 8. Ten se tam učit vůbec, jestli to má smysl. A kurva. A do prdele. Jako rád bych se tady pohnul, ale nejde to úplně, no. Čo, jsem je dobře vycucal. No, ten Tarnel nepoužil pilar, vole. Já jsem čekal, že použije pilar, že zakáčím ult. A on to nepoužil, on jsem čekal. Asi ho nezabijem, no. Už jde opát, oh můj bože.
Nedokáž tím. Všechny Magi's taky jsou v prdeli. Úplně všechny. Pět hráčů přišlo na draka, Zabiješ, ne? Nemusím učit. Sak jo. Ten kill na té zary byl trochu... Ne, já jsem ho trfil silencem. Já čurák. Jsem v televizi, sakra, teda lidičky, ze mě snad bude hvězda. Čau Adame, díky za carry fail z klasy Man Vinetaj. Čau Dané, nemáš začkám. Díky za carry v late game. Díky, díky. Dobrá, dobrá to bylo, hele. Sice ne, jsem viděl, že Anivia ti házela voli do držky, takže asi bych měl taky nervy, no, na to bejt s tebou. Něco mi uniká. OK, to bylo úplně dobrý. Zabij to, prosím. No. Jdu. Ty vole. Pojď to. Jaj. Za chvilku proto belt. To mysl. Jajks. Kam já nemůžu trfovat to Ečko vůbec? Jaký těžký. Nabídnu si kill jeden, no, jednoduchý. No. No tam rozsedl, vole, ten Ramos. Kam udepuje Ahri Trundle, ne? Nebo tam musí mít? Píč, on to ukončí, vole, tu hru. Rady na low elo? Nevím, vyhraj, jednoduchý, ne? Trudle pušovat minem, vole, kde jsou super minioni. Ty vole, to já teda. Upad je hlava opatství, takový vyexperý mních. Vyexperý mních. OK, kámo. No píči, vole, jsi až prdol mě, ne? No dobrý. Já jsem jí dal fear, vole, a ona odlítla stejně přes tu zeď, kurva jedna. Oh la la. Parádička. Tak. VP Mundo, shame on you Trundle, to jako vážně napsal. Tam Trundle skoro finishnul hru. Kaž to. No, jaký damage jsem dal, no. Nějaký menší.